nejrychlejší s tou správnou odpovědí. Dovolali se k nám do studia, zodpověděli otázku, my vám zavoláme zpět a vyhrajte. Na tom jediném záleží, abyste vyhráli, ale u nás vyhrává úplně každý, u nás nikdo neprohrává. Na to pamatujte, jen musíte být pozorní. Jaké je to číslo? Kolik je tam těch českých korun? Tato hra měla mnohokrát svého výherce. Buďte to i vy v dnešní noc. Tak šup, pojďte do toho. Nenechte se pobízet. Říkala jsem vám, kolik jste dnes utratili korun? Nebo tento týden korun? Tyto peníze vám zaplatí celý týden a ještě vám něco zbude. Není to báječné, já věřím, že ano. Že vám udělají zajisté radost. Tak honem, nedívejte se tam tak na mě. Zavolejte mi se. Ať vás zde slyší. Slyšíte mě? Já čekám. Čekám na to správné číslo. Čekám na ten správný telefonát. Na tu správnou a nejrychlejší odpověď. Buďte to právě vy. 906 70 44 44 nebo 0900 700 444. Nenechte se dlouze pobízet. Já nemám celou noc čas. Můj čas se krátí, tak honem pojďte do toho, ale stále tu jsem, stále v tento okamžik tu jsem. Tak honem, tyto peníze ještě nemají svého majitele. Tyto peníze jsou stále u mě. Mohou patřit právě vám. A já vím, že to víte. Podívejte se pozorně na ten obrázek. Pořádně to propočítejte. Nezapomínejte ani na jednu korunu. A buďte nejrychlejší. 906 70 44 44 nebo 0900 700 444. Kdo z vás to bude? Kdo mi sem zavolá? Muž či žena? Komu tyto peníze udělají radost? A u někoho bude velká radost. Já v to věřím. Já věřím to, že někomu tyto peníze dám. Neváhejte příliš dlouho. Na co ještě čekáte? Já vím, že tam jste, že ještě nespíte. Jste mi to mnohokrát dokázali vaším telefonátem. Zkuste to ještě jednou. Zkuste se opravit. 906 70 44 44 nebo 0900 700 444. Kdo to bude? Kdo to bude v tento okamžik? Šup, šup, do toho. A půl je hotovo, jak se říká. Já vím, že jste šikovní, že jste bystří, že jste pozorní. Buďte nejrychlejší ještě. To jediné vám chybí. Být nejrychlejší, ale já vím, že i vy se polepšíte. A právě v tento okamžik mi zazvoní telefon. Já v to věřím, já si to přímo přeji. Halo, halo, slyšíme se, dobrý večer, jméno a odpověď. Dobrý večer. Tak jaká je to číslo? Číslo 4. Bohužel toto číslo není správné. Toto číslo už zde dneska padlo. Samozřejmě vám gratuluji k Music Jetu naplno. Zkuste to ještě jednou. Říkám vám, stále vám opakuji. Napište si ty čísla někam na papír. Ať je neopakujete. Zkuste to znova. Já vím, že jste šikovný. Jste bystří, tak se na to podívejte ještě jednou. A zavolejte mi sem, protože já věřím, já si přeji dneska toho výherce. Někomu chci udělat tu radost. A vy to víte, já jsem zde pro vás. Já kdybych mohla, tak vám pomohu, ale nemohu. Hlavně by to nebylo fér vůči ostatním. Hlavně ani neznám tu odpověď, já neznám to číslo. Já neznám ani váš telefon. Vy ano, vy mě vidíte na té televizní obrazovce, vy k nám se můžete dovolat. Já vám za to dám jen tyto penízky. Tyto peníze v dnešní noc. 12 000 českých korun, 906, 70, 44, 44, nebo 0900, 700, 444. Hop, hop, honem, pojďte. Zkuste trošku zariskovat, pojďte do toho. Vaše číslo může být správné. Nemyslete si, že to není ono. Může to být ano, dokud já neřeknu, že to buď to není správné, nebo je, vy to nemůžete vědět. Tak honem, nenechte se dlouze pobízet, čekám na dalšího volajícího. Buďte to právě vy, máme rychlé přepojování, nezapomínejte na to. Kolik je tam těch českých korun?
Za správnou odpověď já vám dám 12 000 korun. Za ty mince, za ty koruny, za ty drobné peníze já vám dám papírové. Za to, co tam vidíte, si můžete koupit třeba, já nevím, si můžete koupit třeba svačinu nebo malej nákup. A za toto mám posledních pár minut, než k nám přijde věškyně. Pojďte a vyhrajte. Zpříjemněte si dnešní noc. Můj čas se blíží do konce. A já stále čekám. Já stále nemám toho výherce. Víte, co já vás namotivuji? Na 14 000 českých korun. Já doufám, že toto číslo bude mít svého majitele. 14 000 českých korun. V tuto noc, tento okamžik, právě se vám navýšila tuto výhru. Máme posledních pár minut, než k nám přijde věškyně. Pak si můžete samozřejmě nechat vyložit i osu. 14 000 korun, ale čeká právě na vás. Buďte nejrychlejší. Nemusíte se ptát už na tu finanční stránku. Když berete 14 000 korun, to je dostačující číslo na to, aby vám to udělalo radost a třeba jste si něco z toho zaplatili. Neváhejte příliš dlouho. Buďte nejrychlejší.